Děkoušku, podívej se. Natáčí nás video. No. Po určité době jsem se rozhodl zase něco natočit. Spíš se tím stojí výzva mého kamaráda Tomáše, který říkal, že podcasty, které jsem dělal na YouTube, ho zajímají. Ale já vám upřímně řeknu, proč jsem s tím vlastně přestal. Protože YouTube to je samej mentální kauč. Jo, to jsou neuvěřitelní odborníci. 20letý mladý muž radí, jakým způsobem si uspořádat priority, leč si je ještě neuspořádal sám, nebo minimálně nemá ověřeno to, že si je uspořádal. 30letá dáma radí, jak zakládat rodinu a sama rodinu nemá. 40letý pán radí, jakým způsobem začít s podnikáním, i když nepodniká. Je to opravdu zajímavý a já jsem v tomto grémiu odborníků nechtěl být, ale jak vidíte, podlehl jsem tomu. A podlehl jsem tomu nejenom kvůli tomu, že mě o to požádal kamarád, ale že nějakým způsobem cítím, že bych měl chuť se takhle do toho éteru vyjádřit. Tak jedna z těch věcí, která se často skloňuje v oblasti duchovní a v oblasti technik osobního rozvoje, je pomíjivost. Když teď půjdu na houby, nazbírám plný koš, budu z toho mít v ten okamžik radost, pak si z toho udělám smaženici, budu si mít ještě dál radost, něco rozdám přátelům, oni budou mít radost a v určité chvíli se dá říct, houby nejsou, to jsou snědeny, ale já z toho můžu čerpat dál. Jdu za kamarádem a kamaráde, já jsem na houbách, podívej se, najdu v telefonu fotky a podívej, co jsem našel, to jsou hřiby. Takže z toho vyplývá pro mě nějaký feedback a to je příjemná záležitost. Pominuli houby, to je ta pomíjivost, už nejsou, ale já z toho mohu těžit. Stránka pomíjivosti, která má ještě jednu takovou příchuť, je trauma. No, co si budeme povídat, jako osobní zkušenost s něčím, kterou si uložíme, vezmu ji takhle tu zkušenost, dám si ji do toho batohu a nosím ji sebou a připomíná mi tu nepříjemnou událost. Ovlivňuje to celý můj život, moji emocionální balanci a ovlivňuje to také moje štěstí. A to si nepřejeme. Jak s tím pracovat? Příklad na houbách je prostý, ale faktem je, že ještě prostší je uvědomit si pomíjivost v tom smyslu, že foťák, který je nový, tak po určité době už nefotí tak dobře, jsou nějaké inovace. Auto, které je nové, jezdí krásně, ale po určité době je ojeté, musí se vyměnit, musí se opravit, musí se nějakým způsobem udržovat, investovat do něj. Pomíjí ta kvalita toho předmětu, stejně tak jako manželka je krásná na začátku za 30 let, už třeba není tolik krásná, ale je to fakt, je to skutečnost tak, jako všechny jiné věci a tu formu pomíjivosti si uvědomujeme dobře. Nicméně o tom duchovní knihy nepíší, to je každému jasný. Je tady takový jiný faktor. Ten faktor je vázaný na negativní mentální stav, který vytváří trauma. A je to zkušenost, kterou jsme si uložili do batohu a nosíme ji celý svůj život. Ovlivňuje potom všechno. Přenášíme ji do dalšího života. V rámci rodinné konstelace se to potom přenáší i na další rodinné příslušníky. A to prostě nechceme, to si nepřejeme. Je strašně důležitý si uvědomit jinou formu pomíjivosti. Ne tu, že auto je nové, potom je staré, že manželka je nová a potom je to stará babička, ale je třeba si uvědomit fakt, že já když teď tlesknu, tak ten okamžik byl jenom v tom momentu, kdy jsem tlesknul. Teď už není. Teď už mám jenom vzpomínku. Budu popisovat, jaké bylo to plácnutí a co to vytvořilo za efekt a proč to bylo a nač to bylo. Ale fakt je ten, že to není už. To pominulo. A takhle v rámci toku času je to se vším. Negativní životní událost, která se stane na začátku našeho života, se stane a není potom. Někdo zemře, například zemře. Už je mrtvej.
Je dlouhodobě mrtvý. A za 10 let bude mrtvý, za 100 let bude taky mrtvý. In memoriam mu za 300 let udělají památník, ale pořád bude mrtvý. Je to jenom otázka, řekněme, mentálního obrazu. Je to vzpomínka, je to něco, co si ukládáme. A otázka je, proč si to ukládat. V některých věcech si uvědomujeme, že je to cenné, a to je třeba zkušenost. Začnu obrábět dříví. Sekám sekerou, řežu pilou, zjišťuji, jakým způsobem se k tomu postavit, abych se nějakým způsobem rozvíjel. Ukládám si tu informaci z těch pozitivních i negativních věmů a díky tomu vybrušuji ten svůj styl. Pravdou je, že já ho ale nevybrušuji na základě toho, že si ukládám do podvědomí to, že jsem se kladívkem uhodil do prstu, že to dlouhodobě bolelo a že si v podstatě chci vytvořit traumatickou vzpomínku, na základě který pokaždý, když vezmu kladivo do ruky, tak se mi roztřesou ruce. To určitě ne. Podstatně jenom ten okamžik. Uhodím se, vyhodnotím si to, špatná technika, špatná vzdálenost, nepozornost a tím to končí, tím to hasne. Někdo zemře. Nepříjemná, pochopitelně, zkušenost. Nicméně, proč se tak stalo? Kdy se to stalo? Za jakých okolností se to stalo? To je věc, kterou potřebujeme v daný okamžik si vyhodnotit, ale nemusíme si to jako trauma nosit sebou. Ideální je říct si takový buddhistický příběh. Mistr šel se svým žákem na dlouhou cestu. Došli k brodu přes řeku a tam stála prostitutka. Ano, slyšíte, dobře, konkubína, zvláštní žena oděná v takovém velmi netypickém oděvu, výstřední a ten žák on ní prošel tak rovně, jako by tam neexistovala. A mistr ku podivu vidí, že ona je v nesnázích, tak ji vzal do náruče a přenesl ji přes ten brod, tak aby ona přešla sukou nohou, rozloučili se a jdou dál. A teď mistr se ohlíží za tím svým žákem a říká: Tomáši, co pak? Jsi nějak zpomalil? Ne, nic, v pohodě. A za 10 minut: tak pojď, jsi nějaký zabloumanej. A ne, dobrý. A za hodinu: tak pojď, prosím tě, co pak tě trápí? Co pak tě trápí? Mistře, vy taková osobnost, takový svatý člověk, a vy se zahazujete s takovouhle konkubínou, že vůbec jste na ní šahal. A on říká: je to lidská bytost jako kterákoliv jiná. Potřebuje pomoc, je-li v nouzi, a to je vždycky v pořádku. Ale co tě trápí? Co je na tom špatného? No, a teďka to z něj leze, jak se říká, jak schlupaté deky. A on říká: Tomáši, podívej se, já mám pocit, že ta událost jako taková není žádný velký průšvih. Ale podívej se na jednu věc. Já jsem ji vzal do náruče a 2 minuty jsem ji přenášel přes ten brod. A ty ji ve své mysli už neseš 2 hodiny. To je hezký příběh. A velice dobře vyjadřuje takový ten přesah, tu hlubší myšlenku toho, co jsem vlastně v tom našem povídání chtěl říct. Mezi teorií a praxí, to znamená filozofií a přenesením do každodenního života, je určitá taková hranice, která je taková propojená, takhle tam jsou takové vazby samozřejmě a v podstatě se dá říct, že to je náš mentální stav. Je to schopnost naše pracovat s tou teorií a s tou praxí. Přenášet jednu věc do druhé. Když budu meditovat, nějakým způsobem si tady sednu, srovnám záda, soustředím se na svůj dech, vnímám beztvarý proud vzduchu, jak vstupuje a vystupuje mojím nosem, myšlenky a zvuk nechávám volně procházet bez hodnocení. To je teorie, to je afirmace, je to popis toho, co dělám a co bych měl dělat. Podle toho
já praktikuji něco. Ale daří se, nedaří se. Každodenní praxe meditační učí člověka třeba této koncentraci na dech. A teprve určitý stupeň dovednosti pracovat s tou myšlenkou, to znamená i udržet, vnímám bez tlarí pro vzduchu, i opustit, myšlenky a zvuky nechávám volně procházet bez hodnocení, je dovednost. Takže to, co je mezi tím, mezi tou teorií, kterou si přečtete v knížce nebo si poslechnete nějaké video, a tou praxí, což jsou ty každodenní události, je něco, co bychom řekli dovednost. Jsou to techniky osobního rozvoje. Pochopíme-li tu filozofii, motivuje nás to k tomu získávání té praxe mentálního rozvoje. A mentální rozvoj, techniky osobního rozvoje, nám umožní převést to do každodenní praxe toho života. A to si myslím, že je důležité. Takže teďka jsme si něco řekli. Vám popřeju, aby myšlenky a zvuky zůstávaly volně, bez zbytečného, dlouhodobého, traumatizujícího hodnocení, což vám bez pochyby přinese radost, štěstí a prožívání každodenního života bez traumat. Přeji vám hezký večer.